čas na to zachránit svět. 14 dní teď na to máme, hrdinský plán vymyslet. Každou vteřinou se může něco zlého přihodit. Naštěstí jsou hrdinové, co nás můžou zachránit. Kamery jsou naší záchranou, pomoc nám je získat silou svou. Chceš-li býti super hrdinou, tak si rychle nasaď masku svou. V jednotě je velká síla, hrdinů je plný svět. Na agenty každý zírá, výcvik s námi zvládneš hned. Dobro chránit musíme, v jednotu se spojíme. Pojďme všichni společně zachránit svět konečně. Kamery jsou naší záchranou, pomoc nám je získat silou svou. Chceš-li býti super hrdinou, tak si rychle nasaď masku svou. Jedno chránit musíme, v jednotu se spojíme. Pojďme všichni společně zachránit svět konečně.